Máme tady dneska 28. prosince 2015. Vyrazili jsme na Sykovec a zkusíme na přívlač nějaký pstroužky nachytat. Zítra se má zkazit počasí, takže uvidíme, nebo zkazit, možná v rámci zimy zlepšit, že má konečně padnout teploty pod nulu, takže uvidíme, co nám dneska příroda dovolí a co dokážeme my. Tak asi pátý nános, nádherný sivem. Pěkně chycený, jo. Že máme tady dalšího pstrouška. Máme krásný zimní den, prakticky bez větří. Přesně tak. Krásně se chytá. Akorát jsme teď s Ondrym ztratili podvodní kameru, nám tady spadla do vody, tak se budeme snažit tu... My jsme ho nestratili, my jsme ho jenom odložili na příští výlov. Respektive to se povedlo mě, no, takový kousek. Pošli mámu. Ahoj rybáři, máme tady konec prosince roku 2015 a s mým parťákem Ondrou jsme vyrazili po českých revírech, chytáme pstruhy a siveny. Teď momentálně vás zdravíme z rybníka Sykovec, nové město na Moravě. Mají tady pěkný siveny, ty pstruhy jsou trošku menší, ale ty siveny opravdu kolem těch 40-50 cm i víc můžete chytit. Zrovna teď se mě povedl takovýhle krásný kousek. Na lov pstruhů a sivenů se nám asi nejvíc osvědčily nástrahy od firmy Berkeley, konkrétně tyhle typy
malých nymf. Asi nic lepšího, co jsme testovali, jsme tady dnes neměli. Na závěr dnešního dne bych chtěl říct, že jsme si na rybníku Sikovec u Nového Města na Moravě skvěle zachytali. Chytli jsme pstruhy, siveny, asi nějakých 5-6 kusů velikosti 40+. Testovali jsme nástrahy Berkeley a jako nejúspěšnější z testovaných barev se nám jeví tato zelená nymfa, na který mě Ondra porazil v poměru 13:6. Přesně tak, 13:6. Tak zdár. Nazdár. Ty naše rybníky, dobře se na nich loví, když ženský pláčou, ryby nám skáčou na cokoliv, na cokoliv, na cokoliv. A pstruzy skáčou na cokoliv, na cokoliv. A ženský skáčou na cokoliv, na cokoliv, na cokoliv. Tuzemský revíry, dobře se na nich chytá, naše výpravy jsou pro ženský muka, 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 jsou to muka. Jedem si zalovit a hlava ženský puká, jo, když se rozčilujou. Domča chytl ryby, Domí, co schytl? Dvě ryby, a jak se jmenují ty ryby? Šakovní. Ne, je to pstruh a siven. A siven a pstruh, čivej.